Zdar, tady Saroida. Teďka na tomhle místě nemůžu dělat takovýto nastupování do auta, protože prostě bych už to musel moc nahrávat. Předtím jsem otvíral tu bránu, tak prostě to dělat nebudu, no, budem to dělat jinak. Takže umístíme. Ještě jsem se slíknul, já to nějak zrychlím, nebojte. Tak ještě jednou zdar a vítám u dalšího videa. Jo, tohle video nejdřív jsem chtěl točit, pak nechtěl, pak zase chtěl, pak zase nechtěl a teď ho zase chci točit, takže taková pětinásobná otočka, protože tyhle zase, jo, já si jakmile nějaký video plánu a začnu si ho chystat, tak prostě tím spíš to video nenatočím, jo, takže díky Tasi za nápad na video, ale tím už jsem trochu pokazil tím, že protože se začal plánovat, jo, pak když mi nevyšlo včera, tak jsem ho teda začal plánovat na další den, takže ještě dvojnásobný plán. No a pak jsem si za to začal chystat nějaký poznámky nebo něco, že jo. Jo a pak jsem zjistil, že to je marný. Pojďte nabíječku. Tak jsem zjistil, že to je marný. A zase jsem se na to chtěl vykašlat, protože mě hlavou se točilo jiný téma, ale to bych se musel asi připravit hodně zase. Jo, takže... Ale tohle bych fakt z hlavy nedával, to by bylo hodně takový kontroverzní, tak to nechci radši moc zrotit. No nic, takže dnesní téma je to hraní počítačových her. A určitě neřeknu tomhle videu všechno. A prostě si k tomu řekneme víc, až to rozjedu. Tak jo, takže si to tady zahřeju a jdem na to. Tak zatím. Ty vole! Před mnou jsou dva kamiony a teďka zastavili, protože jede naproti zase další kamion, ty vole! Už aby to tady zakázal jako v Praze, chtějí zakázat průjezdy kamionů. Všichni předtím varují, mně to přijde jako dobrý nápad. Ale to nechcem vůbec řešit dneska. Tak to hlavně nekomentujte, jo, tohle nápad. Hele, tak ty počítačové hry. Já jsem dostal námět od Dead Wolf Tasa, ať natočím o tom, jaký jsem pařan počítačový hry, jaký hraju a jaký se mi líbí a jaký jsem typ pařana a tak. A já jsem říkal, to je super nápad. A, takže to natočím. A říkal jsem si, že si udělám podklady, jako že si napíšu, že si najdu, napíšu ty hry, o kterých bych chtěl mluvit, který bych chtěl zmínit. Jo, že jsem jakoby je hrál a tak. Tak jsem si říkal, no musím si najít asi, abych si na něco nezapomněl, tak si najdu nějaký seznamy, jakoby her z 90. nebo něco. A že si jako je napíšu. Tak jsem si otevřel dneska ráno nějakých, jsem našel, že jo, hry z 90. let, než jsem koukal z 80. let, protože tam jsou taky nějaký. A pak z 90. let. A teď to byl nějaký seznam 25 nejlepších her, tak je projíždím. 90% z nich jsem hrál a říkal jsem si, tyhle, tam tahle hra chybí. Jo, to je, kdybych chtěl natočit video jenom o tom, který hry jsem jakoby hrál a byly dobrý, tak by to bylo jenom video o tom, jak vyjmenovávám ty hry, protože jich bylo tuny, jako. Takže jsem to jakoby skrečnul a říkal jsem si, ty vole, na to kašu už, teď mě přešla nějak nálada a říkal jsem si, já to asi točit nebudu. Ale jo, nakonec to nějak uděláme, zase takový freestyle pokec, jo. Začnu tím, co psal Tasík nakonec, tím, jaký jsem já typ pařana, jakoby, jaký hry mě baví a tak. Tam to dobře rozdělil podle toho, jestli jakoby grafika, achievementy a hratelnost a tyhle věci. A já jsem právě ten typ hráče, který jde zásadně po té hratelnosti, znovu hratelnosti případně. A jakoby dobrým ovládání, takový ty, jakoby, že to jde plynule a tyhle ty věci, jo. Vůbec mě nezajímá třeba ta kvalita grafika tak, jo. Já si myslím, že to je tím, že jsem vyrost prostě, že už jsem teda starý, trochu víc, trošku starší, tak, že jsem hrál už v 80. letech nějaký hry, v 90. a tak, a tam ta grafika stála za prd, že jo, nebo to bylo prostě v té době, ale stejně jsme z toho byli unešený. Jo, třeba na Lost Vikings, když jsem si vzpomněl, to nebylo v tom seznamu těch 25 nejlepších her, nebyly Lost Vikings, jako, no, dobře. A celkově, ta grafika byla prostě na tu dobu, jo, ale dneska už je úplně jinde, ale mě třeba nevadí a líbí se mi hry jako indie hry, tyhle ty nezávislý, malý, prostě, i ta retro grafika, když je udělaná. Mně se strašně líbí ta kombinace té pixelovaté grafiky, třeba 2D, s dokonalýma animacema, jo, jak byl třeba, jak se to jmenuje ta indie hra, jak hrajete za ty monstra v tom dungeonu, no, to je jedno. Jo, takže tohle mě vůbec nevadí, já nepotřebuji vůbec jakoby tu krystalicky čistou grafiku, mega rozlišení a tak.
A druhý důvod, proč to takhle je, protože jsem nikdy na to neměl počítat, že jo. Takže jsem nikdy nehrál hry na ty maximální detaily, nikdy jsem to, ani jsem to viděl, možná někde na videích potom, jo, nebo u někoho jiného. Jo, ale nikdy jsem neměl ten high-end počítač na tu dobu, abych ty hry hrál. Takže jsem typicky hry hrál na nejnižší rozlišení, co to hra dovolila. Ještě stažený detaily na minimum. Hlavně, aby to bylo, aby to běželo prostě plynule, že jo, zapnul jsem si FPS, a hlavně, aby to bylo přes 30 FPS ve všech situacích a tak, jo. Duke 3D, jo, Duke Nukem 3D, taky to, jo, bylo to v tom seznamu těch her, těch 25. Tak to jsem taky hrál na špatný rozlišení, jo, protože na to lepší už mi to taky tehdy nešlo, jo, a přitom to je jaký prastará hra. Jo, mně šlo hlavně o to, aby to právě šlo plynule, aby se to hrálo dobře. Jako dokážu chápat požadavek na dobrý rozlišení, já nevím, ve střílečkách, jakoby, když potřebuješ mít přesný aim, tak asi je lepší vyšší rozlišení, jakoby úplně na sniperku nějakou, nebo něco takového, ale vůbec jsem to nepotřeboval. To jsem si vzpomněl na historku, na kámoše Danečka, nevím, jestli mě ještě sleduje vlastně vůbec. Který vždycky, to trochu nesouvisí, ale trošku to souvisí, no. Který nikdy nechápal, jak můžem hrát dračáka, dračí dupy, jo. On říkal, tyhle, to já si radši zahraju Vovko, a tam máš prostě tu grafiku a tam to prostě všechno vidíš a je to úplně krásný a tak. A vy tady, vole, si představujete něco ve svých hlavách, že to prostě nedokázal pochopit, jak může být tak uchylný a hrát prostě jakoby stolní hru jen s kusama papíru, jako. A my jsme mu vysvětlovali, že to je prostě furt lepší než to Vovko, jako. Jo, že ten byl zase na tu grafiku úplně postižený, jo. Takže mě šlo o tu hratelnost, no. Co se týče nějakých, ten styl hry, jak to dohrávám, ty achievementy a tak, jak ty hry přistupuju, jo. Já úplně nejsem zatížený na ty velký příběhy v těch hrách, jo, že spíš mám rád jednodušší ty hry, ale ne jakoby jednoduchý úplně, jo. Třeba to se to zmiňoval Gothic, že jo, ten měl taky super příběh. A jiný příběhový hry mě bavily, jo. Ale třeba když byl Gothic 3, toho jsem zkoušel hrát teď nedávno a nechtěl jsem vůbec to rozehrávat. Nebo tyhle ty masivní RPGčka, jo, úplně, nebo Witcher, jo, jako Zaklínač, s obrovskýma příběhama. Takový, že můžete rozjíždět ty vedlejší linky a tohle, tak to mě prostě neláká, jo, že už to je pro mě moc rozprostřený. Jo, že to mám radši přímočařejší, ale jako ten příběh, když tam je, klidně ať je jakoby ambiciozní, ale třeba komornější. Takže o tom je zase tolik nejde, o ten příběh, zase důležitá je tam ta hratelnost. Takže můj cíl je většinou tu hru prostě dohrát, jen mi stačí dohrát, dá se říct. Já se na to dělám teď tu dnešní optiku, já nevím, jak to bylo dřív. Jo. Dřív úplně, když jsem byl malinký, že, tak jsem ty hry hrál tak jako freestyle, že jsem jí hrál a prostě jsem ani nevěděl, jak jí třeba hrát, dohrát, hrál jsem furt první kolo dokola, protože jsem nevěděl, jak se dostat dál a tak, že. Ale potom spíš to dohrát, no. Stejně tak mi nejde vůbec o achievementy, protože mě je jasný, že kdybych se snažil o všechny achievementy a o achievementy obecně, tak se s tím strávím nepřirozeně času, protože ty achievementy jsou tam přesně z tohoto důvodu, aby lidi byli donuceni to furt hrát dokola, jenom za nějaký odznáčky. A zase to je tím, že jsem jako už trochu old school, jo, že dřív žádný achievementy nebyly, je maximálně nějaký score a jako tabulka k nejlepších, když to pak posílala na internet třeba. Ale to je tak všechno, jakoby. A já jakoby ty achievementy vůbec nepotřebuju. Takže mě baví, když pak jako nějaký dostávám, baví mě ten styl achievementů, že dostáváte, já nevím, novou ikonku, nebo ty spreje různý a tyhle banery, jo, co jsou v Blizzardí hrách teďka, takový ty tecetky vlastně, který pak můžete používat a měnit si ikonku a tak, to je super. A nebo pak loot a achievementy, to je rozdíl, že jo. Jakoby loot, to je zase super, jo, že pak dostáváte oblečky a tak. Možná například Diabla, přes Diablo 2 jsem hrál roky dokola, furt jsme hráli na kolejích, právě jak jsem včera točil o těch kolejích na Podolí, jsme hráli s kámošem Diablo 2, oba dva, on mě naučil hrát hardcore Diablo, prostě hrát ten hardcore mod, že to jinak nehrál. Takže jsme strávili, jedny celý prázdniny jsme strávili tak, že jsme hráli oba a vždycky hrál jeden, ten druhý na něj koukal, pak jsme se prohodili a tak, a to nám nebylo 15, to nám bylo 25, že jo. Jo, ale prostě to bylo se na to srálo i dobře koukat. A to jsem hrál furt dokola a tam mě bavilo co? Tam mě bavila čistě ta hratelnost, ta zábava, jakoby na tom, jo? Že tě to fakt jakoby baví a seš v té hře jakoby silnej a mocnej, to mě na těch hrách taky baví, to je dobrý. Ne, jak v každý hře to samozřejmě je, ale v tomhle byl třeba dobrý ten Gothic. Jo, že prostě ten vývoj postavy je dobře udělaný, že tě ta hra furt jakoby přitahuje dál, jo. Já jsem vlastně náročný na ty hry. Jo, když ta hra mě přestane bavit, nebo se mě nelíbí, tak ji prostě zahodím, jo. To je jak s knížkama, když tu knížku mám ji rozečtenou a přestane mě bavit, tak ji přestanu číst, jo. Že nejsem takový, že bych si řekl, když už jsem to začal, tak to teda musím dočíst. A když už jsem tu hru rozehrál, tak ji musím dohrát. Ne vůbec, jo.
Jo, už v zvláštější době, když těch her je tolik, že prostě ať se ta hra snaží, jakoby. Takže jakoby v tomhle tom smyslu to nechávám na těch hrách. No. Co se týče typů her, o tom jsem možná někdy mluvil, nevím. Jak jsem naznačil trochu, že mám rád jakoby ty neúplně složitý hry, tak to se vlastně to reprezentuje i ten, že ty žánry, co jakoby hraju. Jo. Že jsem hrál hodně, když jsem byl mladší, tak jsem hrál plošinovky, jako skákačky, tyhle ty věci a pak jako ty všechny klasické hry. To v těch právě 90, když jsem si dělal ten seznam, tak tam jsem hrál všechno. Že? Tam se hrál Civilizace, Wolfenstein 3D, ty plošinovky, ty Lost Vikings třeba, Prince of Persia, Civilizace, co jsem říkal, Civilizace, Heroes of Might and Magic, to bylo taky ještě v 90, myslím. No, takže prostě všechny typy her, i závodní auta, Need for Speed. Ale postupem času se to právě vykrystalizovalo, že třeba závodní hry a sportovní vůbec nehraju, mě nebaví. GTAčku jsem v životě nehrál. Nebo jedničku jsem zkoušel hrát a nebavila mě. Strategie jsem taky hrával a teď jsem taky, do dnešní doby jsem hrál StarCrafta třeba, že? Ale zase tohle, tenhle typ, jo. Nebavily mě právě Civilizace, Age of Empires a tyhle ty sofistikovanější strategie mě zase nebavily. A tahové strategie, jsme hráli ty Heroes'e, ale to byla jediná tahová strategie, kterou jsem kdy hrál, no pak možná jo, víc, ale to bylo v těch dobách, kdy jsme hráli úplně všechno. Kdybyste mi řekli nějakou hru 90, tak jsem jim pravděpodobně jaký hrál a byla to tahová strategie. No, takže to taky ne. Střílečky zase, co jsem hrával docela dost a bavili mě. Ale třeba teď v dnešní době bych si je taky spíš nezahrál, no. Protože už bych je chtěl hrát na nějaký vyšší úrovni a vím, že jsou lidi lepší. Jo, protože dneska v dnešní době vlastně já hraju jedině hry, které jsou online a baví mě hrát proti lidem. Proto jsem hrál StarCrafta, dvojku, i jedničku, teda teď remaster jsem zkoušel, že jo, chvíli. ETčko, Wolfenstein, Elementary, který jsem dost hrál, Overwatch, teďka Heroes of the Storm, Dotu, že jo, jsem hrál hodně, dvojku, to jsem se dostal později, ale to mě babla taky. Jo, takže teďka hraju vlastně vyloženě jenom online hry proti lidem. A proto nehraju střílečky, protože nejsem jich tak dobrý. A já mám potřebu být jako v tom dobrý. Proto mě baví asi teď tam oba nejvíc, protože tam dokážu být dobrý. I v těch Heroesech třeba, i v té Dotě jsem dokázal zahrát fakt dobře. Na té úrovni, v který hraju, jo, jako Bronze League nebo něco. Takže to by byly ten typ her. A já už jsem ty hry nějaký zmínil, ale trošku jako proberu tu svou herní historii, jo? Jak to tak jakoby probíhalo spíš časově. Ono se to dá dobře spíš porovnat na tom, jakoby kde jsem v tu chvíli v životě byl a v tu chvíli se tam naskytly ty hry. Když jsem totiž googlil ty hry, tak jsem zjistil, že musím zajít až do 80. let na hry z 80. let, protože sice jsem 83. ročník, ale hrál jsem tyhle ty hry, úplně první hry, co si teda vybavuju, co si vzpomenu. Teď jsou dva zdroje těch vzpomínek. Jedno je, že jsme jezdili za bratránkama a ty jsou starší, ty jsou, nevím, o 5 let třeba starší než já s bráchou, jo, taková jakoby půl generace napřed. A oni už tehdy měli, to bylo asi nějaký Atari nebo něco takového, tyhle ty ZX Spectrum, ne, to bylo ten kazeťák, to jsem rád za svůj jiný kámoš. Tak něco takového starého. A tam jsme hráli nějaký hry a já si vybavím, že tam byla nějaká bílá paní. To si zkusím vygooglit, jestli to najdu. To by bylo dobré, jakoby regrese. Vidět tu grafiku a prvně si to vybavit. Nějakou bílou paní a pak nějakýho jakoby hangmana, prostě jak je ten oběšenec. Jo, že máš slovo, který musíš uhádnout a když neuhádneš písmeno, tak se staví ta oprátka. Ale to se dalo nějaký programovat. Já mám pocit, že si to nebylo nějak, že si to naprogramoval bratránek nebo něco takového. No to asi ne. Ale musíš tam dát, jaký chtěl slova, že jo? Tak jsme hráli s českýma slovama. Tak. No a druhý zdroj těch mýho raného paření bylo, že jsme jezdili za tátou do práce, on dělal zemědělskou ústavu. A měl tam prostě písíčko, tak já nevím, co to bylo, nějaká 286 nebo něco. No a tam měl hry nějaký, že jo? Takže jsme tam za ním jezdili, aby jsme mohli pařit hry, že nám tam jako k tomu pouštěl. A tam jsme hráli Mach 3. Sokobana třeba, nebo kočku, Cat. Jo, to byly všechny ty tříbarevné hry jenom. Tu kočku jsem si zahrál pak i po x letech, nedávno, jako 5 let zpátky třeba. A úplně jsem zjistil, zase když jsme ji hráli tehdy, tak jsme to vůbec neuměli hrát, takže jsme s tou kočkou chodili jenom po té ulici. A vůbec jsme se nedostali do těch pokojů, kde jsou ty jednotlivé minihry, že? A to jsem si teď nedávno zkoušel, zjistil jsem, že to je tam je a že to je docela těžký a tak, takže dobrý.
A možná bych do této kategorie zařadil i vlak český, znáte asi klasiku. To jsme měli tak, že když jsme měli první počítač, tak jsme měli vlastně jakoby záchranu instalační disketu, kdyby bylo potřeba. A tam byl nějaký Volkov commander, nebo je to nějaký základní commander, jako na procházení souborů. Pak tam byly nějaký další T602 třeba, a pak tam byl vlak jako hra. Aby jsme vždycky, když se něco stalo s počítačem, aby jsme měli co hrát, klidně z diskety si prostě vlak. No a pak, když mě bylo asi 12, tak jsme prostě dostali k Vánocům počítač 486. A to bylo... Jo, proto jsem prostě takový počítačový, že jo? Protože prostě jsme pak u toho seděli furt. A my jsme ještě bydleli jakoby v taký části města, kde nebyly moc jiný děti, jo? Že to byla taková čtvrť, taková, jakoby, že tam bydleli rodiny a jako někdy i starší a tak. Těch dětí tam tolik nebylo, jo? Pak zase byla jiná čtvrť, vyloženě řadovky a tak. A tam těch dětí bylo mrtě a ty furt spolu kumpáněli, že? A my jsme tak měli nějakou jednu kamarádku tam a pak ze školy jsem znal nějaký lidi a tak prostě jsem pak spíš seděl doma u toho počítače. Parádní to bylo. Super. Nikdy bych na to nedal dopustit, jako. Takže to jsme hráli, to bylo přesně ta doba, kdy jsme hráli úplně všechny hry, co byly, co se dali vlastně někde posehnat. Co právě jsem nezmínil, když jsem mluvil o těch starších hrách, protože jsem zmínil o Vikings, Prince of Persia, tak ty plošinovky od Apogee, Commander Keen, Agent a prostě tyhle všechny hry, to bylo úplně, to jsme hráli furt a ještě s jinýma kámošema, s Shogunem a tak. Jsme tohle hráli u nich na počítači, pak jako já jsem to hrál doma, u nás doma a to byly jako super. Tam jsem se naučil hrát právě hlavně ty plošinovky, ty mě bavily hodně. No a z těch klasik starých, třeba teď se mě vybavila Grandie, že jo. To jsme taky hráli dost i s bráchou. Mortal Kombat, dvojku teda hlavně jsme hráli. Zase s bráchou. On hrál furt jenom Raidna, on nehrál jinou postavu. A já jsem hrál všechny postavy, jsem se učil, že jo, a tak. A on mě furt podezíral, že nějak podvádím, protože on nepochopil to, že se dokážu naučit všechny pohyby všech postav, že jo. Všechny ty, takže on furt myslel, že já nevím, co si myslel, tak. On hrál furt toho svýho Raidna a docela mě jako drtil, že jo, protože ho měl letýho a já jsem zkoušel různý postavy a tak. Takže jsme se u toho hádali a brali se a tak. Ještě si vzpomenu nějakou hru z této doby, tak na férovku. Toho Wolfa jsem říkal Half-Life, to byla jedna z těch her ještě v 90. Half-Life, ty vole, to byl hustý. Ten byl jako mocný, to byla jedna z těch her, kterou když pak dohrajete nebo hrajete, tak vám úplně běhám ráz po zádech. Half-Life, jako Gaben si to fakt jako zaslouží ten úspěch, protože to byla fakt dokonalá hra na tu dobu. Když teď vidíš tu starou grafiku, tak to zase tak zázračný není. Jo, ale CSku jsem pak třeba nehrál nikdy. Když se bavíme o Half-Life. A Warcraft samozřejmě, Duna 2, Warcraft. I Dunu 1 jsem tehdy pak si sehnal, jsem si říkal, to bude nějaká strategie, to je adventura. A nebyla špatná, taková jako dobře graficky udělaná. A pak i spoustu těch českých her jsme hráli samozřejmě, já nevím, 7 dní a 7 nocí. Nebo ten... nějaká ta strategie, jak se to jmenovalo? No, nevím, nebavím si. Nebo Kolony 28 byly tyhle ty české hry, tak byly jakoby na tu dobu takový nekultovní, ale prostě ty pionýrský. No. No, ale tak to jsou ty 90. No. A pak právě přišel čas, kdy jsem jakoby končil na Gimplu a šel jsem na vejšku a to jsem dostal svůj počítač, takže jsem na vejšku pak rovnou si odvez, když už jsem, ale až když jsem bydlel na kolejích přímo. Po první semestru, tak už jsem tam měl svůj počítač, takže to bylo super, takže jsem vlastně mohl pařit furt dál. A v té době, to jsem si už nestihl pogooglit, co v té době bylo teda za hry, protože bych si zazpomněl na milion her a milion her bych zapomněl. Ale určitě tam patří ten Gothic, který je vlastně 2000. A ten jsem hrál jakoby dost, a pak vedle toho ještě třeba to Diablo. Ale Gothic, jednička a dvojka. Jak jsem říkal, jo, ty RPGčka jsem nikdy vlastně skoro moc nehrál, já RPGčka, i kdyby mě bavili. A baví mě i ty akční RPGčka spíš, jakoby ty jakoby víc mlátící a víc akční, jo. Tak ten Gothic, ten mě prostě fakt úplně fascinovala dostat. Ten první asi nevím čím tím, že to bylo tak těžký, to je zvláštní, a když ty hry mě odradějí, tak se pak na ně vykašlu, a ten Gothic mě lákal. Přesně tím stylem, že to je takový jakoby otevřený, můžeš teď si tam dělat, co chcete, ale takovýhle hry mě tak trochu vadějí, jo. Zase to mám rád lineární, jo, ale ten Gothic byl tak dobře udělaný, že tě to prostě tak nějak vedlo, co máš dělat. Nebylo tam tolik těch vedlejších questů. A potom, jak se to rozjede, ten příběh tam byl právě dobrý. A ty různý frakce, to jsem hrál fakt několikrát. To jsem hrál třeba fakt šestkrát, nebo pětkrát, šestkrát jsem Gothica jedničku hrál a dohrál, protože můžete hrát za ty různý frakce a vždycky za tu frakci můžete hrát za toho mága nebo za toho válečníka. Tak jsem zkoušel jenom dvouruční zbraně, jednoruční.
pak jsou ty mágy, jsem hrál samozřejmě vždycky poprvé a ve všech většinou ve všech hrách hraju kouzelníky, mágy a tyhle ty věci. Jsem zjistil, že mě tak nějak přitahují nejvíc, no, i v těch mobách a tak. I tady, když mám na výběr v RPGčku, kterou cestou se budu dát, se dám, tak si zvolím tohle chara, no. Nebo v Diablo 3, když jsem zkoušel, tak jsem taky začal hrát za kouzelnice, asi. Nebo za kouzelníka, pardon. Protože já ne... Když mám na výběr, jestli budu hrát chlapa nebo ženskou, nehraju vždycky chlapa, jo. Nehraju ženský. Jo, a takový ty lidi, co schválně hrajou ženský, tak já nevím, no, jako nebudu si říkat, že jsou chláci, ale mě to předivný. Tak jako když mám hlavu, když hraju Tomb Raidera, jsem taky hrál, tak to jsou asi 90, taky jsem hrál Tomb Raidera víc jich dní. Tak jako budu hrát za tu ženskou, že? Ale jakmile je na výběr, tak si radši vemu chlapa. Tyjo, to je zase dlouhý. Takže to bylo, no, takže jako ty genička a dvojka, ta byla taky úplně super. Ještě jakoby lepší, no nevím lepší, no byla stejně dobrá, když jsem ji hrál několikrát. A super, no. A trojku jsem zkoušel až po další době, protože na to jsem nevěděl počítat, a ona vyšla až po další době. A tak jsem si nedávno, když jsem to koupil, že jo, protože jsem koupil celou tu trilogii, tak jsem to začal hrát. A jakoby zjistil jsem, jak to je strašně rozsáhlý. Já jsem o tom čet, že to je zase větší. A jenom prostě po 4 hodině hraní, po půl hodině. Máš takový ten seznam questů, to můžeš všechno dělat. A já pak mám tendenci všechno plnit. Jo, to je, proto mám rád asi ty jednodušší hry, že prostě mám tendenci, když mám někde seznam, co mám udělat, tak všechno jakoby splnit. Jo, a když mám v nějaký misi něco udělat, tak to jsou takový ty achievementy, jakoby. Ale nejsou to achievementy kvůli achievementům, ale jsou to ty questy v těch hrách a tak. Jo, a já jsem nervózní z toho, když třeba nějaký quest neudělám. Jo, už jsem se to odnaučil zase a dokázal bych hru hrát. Jenom jít po té hlavní linii a ty vedlejší linii jakoby ignorovat. Jo. A když bych si nějakou hru takhle vybral, že si zahraju, tak bych šel touhle cestou, protože bych tím nechtěl strávit tolik času. Ale ten Gothic 3 už byl na mě moc, no, v tomhle tomu. No to Diablo jsem hrál, dvojku. Starcrafty, to už byly starší. Pak ty střílečky, no, pak jsem asi brzo začal hrát to ETčko, no. A začal jsem s těma online herama. To byla asi první vyloženě online hra, kterou jsem takhle hrál, no. Wolfenstein, Meteoritory. Tak to bylo v té době. No to bylo po Return to Castle Wolfenstein, že jo, taky dobrá hra, taky jsem hodně hrál. Tím, jak jsem ten nový počítač měl, tak jsem zas mohl hrát všechny ty jakoby novější hry, no. Tyvé, tam to se nedá. Mě napadlo totiž, tak to řeknu teď. Protože jak už jsem mluvil víckrát o tom, že bych chtěl třeba streamovat nebo tak, mě napadlo právě téma na stream. Suprový. Prostě si připravit tyhle seznamy těch her a pěkně si všechny je projít a zazpomínat a tak. Protože to se nedá si v jednom videu a na všem nás se dá zapomenout. A právě to probírat třeba s víc lidma, protože si zase někdo vzpomene na nějakou jinou hru, že? Kterou bych já třeba zapomněl a tak. To třeba si udělám. No a pak jsou teď ty, jakoby 10. leta a 20. vlastně, nebo 0. a 10. leta. A teď už ty hry, skoro na ně tolik moc času nemám a to už jsou zase ty hry, ale to si vybavuju, že jsem hrál. Takže tam jsem šel dost přísně po té linii toho Blizzardu, no. Když jsem hrál ty Starcraft a dvojku, všechny vlastně kampaně, datadisky. Ten Overwatch. Do tu hodně ty hrou se a tak. Ale zkoušel jsem nějaký, že jo, střílečky, že jsem si třeba zahrál ještě. Nějaký jednodušší hry jsem si pustil, nebo co jsem si teďka nedávno... Zkoušel jsem jednou Deus Ex, nějakou jednu tu hru, to byla jedna z těch novějších, co vyšla. Nevím, proč jsem měl chuť, tak jsem to zkusil. Jo, protože jsem chtěl něco hrát, tak jsem si našel na Gamesyscali nebo někde. Jsem si našel nějaký hry, jakoby dobře hodnocený. Že něco na... A právě jsem scháněl už akční třeba RPGčka, protože už jsem věděl, že ty mě baví. Až jsem se hrál nějaký akční RPGčko, tak jsem si hledal nějaký dobrý akční RPGčka. Second Sight byl dobrý, to je taky jako zaprášená hra. A ještě jsem si chtěl vzpomenout na jednu věc, to jsou taky ty konzolové hry. Jsem si pak začal pak hrát přes Steam a jak se to jmenovalo to? Dante, jak tam je postava, jak zabíjí ty démony kolem sebe a tak. To mě taky baví tyhle hry, no. Nebo něco jak je ten, God of War, tak tenhle ten styl her, to mě taky baví, no. Ty kombíčka tak. No a už jsem v téhle době, takže to asi je všechno, jo. Stejně. Neřekl jsem zdaleka tak nějak všechno, co by se dalo říct. Už to zase má přes 20 dní. Takže jo, napište mi do komentářů něco za vás. Já nevím, jestli o těch hrách oblíbený, nebo o tom, jaký jste ten typ toho hráče. Mě by zajímalo, jestli někdo, kdo fakt je přísně po těch achievementech, jo, možná někdo mladší. Jo, že fakt chce mít všechno achievementy, dohrát ve Starcraftu všechny mise na brutální obtížnost. A mít prostě ten speciální portrét, který to pak ukáže.
pak jsou ty achievementy přímo ve Steamu, že jsou jakoby v rámci toho Steamu a ne v rámci té hry, jo, a tak. Zvlášť. Za pokec takovýhle dobrý můžete dát like, samozřejmě, jako vždycky. A uvidíme, co bude příště, no. Já už ani nebudu slibovat žádný nějaký videa, nebo něco, protože pak zase neudělám. Takže tak, určitě, buď něco bude, nebo nebude, a tak, tak uvidíme. Takže se mějte a uvidíme se u toho příštího videa. Čau.